Vítejte na fdrive.cz u 235. dílu FNews, tedy dalšího shrnutí nejzajímavějších novinek z elektromobility. Dnes se ohlédneme hlavně za novinkami z mnichovského autosalonu. Podíváme se na BMW a Mini, pohled do budoucnosti Mercedesu a na spoustu dalších novinek z Mnichova. Pojďme tedy na to a pokud vás některá informace zaujme více, podrobnosti naleznete v článku na fdrive.cz a odkaz na rozcestník je v popisku pod videem. Partnery pořadu jsou Pražská energetika, ChargeUp společnosti Unicorn a Unicultech, autorizovaný prodejce nejlepších světových značek elektrokoloběžek a elektromotorek. Začneme u BMW Group, tedy značek BMW a Mini. Mnichovská automobilka se totiž rozhodla, že představí novinky ještě před začátkem autosalonu. Ukázala studii BMW Vision Neue Klasse, která ukazuje budoucnost této značky. Kromě nového designového jazyka má i efektivnější techniku s 800 V architekturou. Jak se vám tato studie líbí? Značka Mini pak představila rovnou dva modely, a to malý hatchback, který nově ponese označení Cooper, jež bylo dříve vyhrazeno pouze sportovně laděným verzím. Zároveň se představil i nový Mini Countryman a oba zmíněné modely jsou jen jako elektromobily. Od BMW a Mini se přesuneme k Mercedesu, který tu představil hlavně studii Mercedes-Benz CLA Class Concept, což je elektromobil velikosti současného modelu CLA. Ten má uvnitř velmi efektivní techniku ze studie Mercedes-Benz EQXX. Díky tomu má mít spotřebu 12 kWh na 100 km a s relativně malou baterií má ujet 750 km na jedno nabití. O voltáži architektury zmínka zatím nepadla, ale na základě informací z minulého dílu FNews lze předpokládat, že 800 V architekturu dostane také. Nemůžeme vynechat ani modernizovanou Tesla Model 3, nový Renault Scenic, Fisker Ronin nebo studii Volkswagen GTI Concept. V Mnichově se ukázala také spousta novinek z Číny, například značky Seres, Hyfy nebo luxusní MPV Byt Denza či elektrický kombík NIO ET5 Touring. U těch ale není jasné, kdy a zda vůbec dorazí na český trh. Tímto se s vámi dnes loučím. Sledujte nás na sociálních sítích Facebook, Twitter a Instagram nebo v aplikaci Telegram. A samozřejmě i na YouTube, aby vám neunikla další zajímavá videa, například testy elektromobilů nebo příští díl FNews. Na našem YouTube kanálu naleznete například první pohled na prodloužený Volkswagen ID. Buzz nebo pohled zejména do interiéru Audi Q6 e-tron.